ale stejně to lepší než nic. S ním aspoň tu. Vypadá to, že tady má někdo opravdu hlad. Au, dávej pozor, trefila se mě do čela. A udělám to znova, když mě budeš otravovat. Něco jsem vymyslela. Dívejte se na to. Já mám strach, odlož tu pilu. Klid, musím si jen nakrájet Twixky. Pozor, ty drobky letají všemi směry. A je to. Už to skoro mám. Už mi zbývá jen poslední řez. Díky tomu bude to jezení mnohem pohodlnější. Ušpinila si nás, jen se na to podívej. Promiňte, vyšlo to náhodou, nechtěla jsem. Podívejte se, jak se mi to povedlo. Teď to vypadá, že toho mám víc. Byly to 2 kousky a teď jich je 10. Skvělý. Jak nechce, aby to skončilo. Je to nevyhnutelné, ale všechno má své výhody. Teď si můžu pochutnat já. Obaly jsou zbytečné, musím hnedka vyhodit. To se ti povedlo? Díky. Teď je můžu sníst všechny najednou a nic mě nezastaví. Ty jsou tak dobrý. Ještě, že jich mám tolik. Vymyslela jsem to. Ale na co ti bude ta dětská lahvička? Au, moje hlava. Proč mě pořád něco házíte? Promiň, ale musela jsem si udělat čokoládové mléko. To se mi asi povedlo. Jsem si jistá, že Twixky s ním budou chutnat ještě líp. Jo, je to skvělá kombinace. Taky bych to ráda ochutnala. Někdy jindy. Konečně jsem nasadí já. Už vím, co dělat s takovým nosím čokolády. Začnu tím, že odfouknu všechny obaly. Wow, jak jsi to udělala. Úžasný. Páni. A teďka začnu stavět věž. Vezmu si na to špachtly a nějaký sladký cement. Takže Nutellu. Bože, tak krásně voní. Jsem si jistá, že bude k těm Twixkám skvělým doplňkem. Podívejte se, jak pevně držíme sladké cihly pohromadě. Už toho moc nezbývá. A poslední dám na samý vrchol. Úžasný. Jak je ta věž vysoká. Musíme to ochutnat. Proč se moje věž hýbe? Co to děláte? Ona teďka spadne. Nechte toho. Okamžitě. Ale ne. Jej, vypadá to, že jsme jí měli poslechnout. Já vám teďka ukážu. Promiň, nemohla jsem si pomoct. Ještě jsem měla helmu a nezranila se. Wow, želé oči! O své porci bych nemluvila v množném čísle. Mám to jenom 1 oko. Někdo zase dostal to nejmenší porci, haha. Tu máš, nesměj se mi, na tom není nic vtipnýho. O co jde, byl ten vtip. Neměla jsi mě bouchat do obličeje. No nic, já ti to vrátím. Uvidíme, jestli ti bude líbit tenhle žertík. Podle mě to je docela strašidelně. Pomoz mi! Co se stalo? To je tvoje oko? To je hrůza. Nemůžu se na to dívat. Děsivý, že jo? Co se děje? Proč se po mně hodili oko? Ups, myslím, že se mi ten žertík vymkl s rukou. Pomoc, dusím se! Je nejvyšší čas, abych se nasnídala. Tyto čokoládové kuličky jsou tak dobré. Mami, to je oko! Ještě to byl jen vtip. Už jsem se stihla vyděsit. Mimochodem, ty oči jsou vynikající. Zamilujete si je, to je jasný. Škoda, že už žádný nemám. Takže teďka jsem nasadí já. Doufám, že mi taky bude chutnat. Jo, jsou vynikající. Miluji želé. Hej, kam na toho ještě ruce? To je moje porce. Všech 100 očí je mých. Jak jsou jemné a sladěčké. Super. Přesně tak, jak to mám ráda. Nerozdělíš se, prosím, když jich máš tolik. Jo, dej nám každé 1 oko, prosím. Je mi líto, ale žádné nemám. Máte smůlu? Je pozdě. Je mi nějak divně. Co to je? Mami? Co se to děje s mým obličejem? Vypadá to, že to někde přejedl. Jen 1 brambůrka. Podívejte se sem. Už jste někde viděli balení Pringles? Vidím, že to má někdo smůlu. To jo. Jej ani nemůžu sebrat. Co
to dělá? Musím si vzít lupu. S její pomocí se konečně budu moct najíst. Hurá, mám jí! Pokusím se to potěšení co nejvíc natáhnout. Asi je konec. Tak rychle. Je to dokonce lepší. Teď já. To je těsné, Víko. Nemůžu ho sundat. No tak, dělej, otevři se. Vypadá to, že to někdo zůstane ohladu. To ani náhodou, s tím nesouhlasím. Stejně to otevřu. Podívejte, dokázala jsem to. Proč jsi to vyhodila? Abych vám ukázala, co umím. Wow, super. To si zaslouží respekt. Jasně, že ano. V pojídání čipsů jsem prostě mistr. Oh, moje hlava. Šedu se mi motá před očima. Asi by měla víc trénovat. Dobrá, dáme jí chvíli, ať se zpamatuje a já si mezi tím sním se brambůrky. Své lepší kamarádky, pamatuješ? Poděl se mnou. Myslela jsem brambůrky a ne obalem. Promiň, ale slyším, co říkáš. Oj, asi jsem měla ještě chvíli ležet. To je tak dobrý, nemůžu přestat. Pozor, mám si zase bouchla. Tak a dost, takhle to dál nejde. Au, to bolí. To jsem měla štěstí. Nedělo kopené závěry. To má za to. Dostal si zasloužila. Brokolice, to myslíte vážně? A já mám jenom nějaké semínko. Co s ním mám dělat? Nemám ponětí. Dobrá, prostě ho s ním a skoncuj s tím. Nemůžu to rozkousnout. Co se chystáš udělat? Myslím, že bychom měla zasadit do země. Neházej to na nás, nech toho. Musím vykopat hlubší dírku, jinak to semínko nevroste. Ale obě jsme kvůli tobě celá od hlíny. A moje semínko už taky. Opravdu si myslíš, že to něco vyroste? To se brzy dozvíme, ale zatím si svojí brokolici. Fuj, smrdí prostě nechutně. Nesnáším zeleninu. Je tak nechutná. Ještě jsem dostala tu nejmenší porci. Tak, potřebuji okamžitě kolu. Ta mi pomůže. Dej tu kolu sem. Musím to semínko zalít. Teďka určitě vyroste. Pomohlo to? Jo, začal klíčit. To snad není pravda. Super. Tak to ochutnej, dobrou chuť. No, já věděl, že tak dopadne. Kéž bych to ani nezasazovala. Nemám ráda brokolici, nesnáším zeleninu. A ještě máš celou pusu od hlíny. Ale zvládla jsem to, teď ty. Myslím, že vím, jak jí celou sníst. Podívejte, tamhle pták. Nalítli na to hlupačky. Jak se dají se to napálit? Budu předstírat, že jsem to snědla, ale prostě někam dál zahodím. Ty si myslíš, že nás oklameš? Tak to ani náhodou. Všechno to seberu a přinesu zpátky. A je to, už jsem to skoro snědla. Zbývá už jen poslední kousek. A co tenhle zbytek? Tohle je pro tebe, neděkuj mi. No, vypadá to, že můj plán selhal. Byla jsem odhalena. Yes, nenech se rušit. Skittles, úžasný. Ne, každá dostala velkou porci. Ach jo, dole mi jenom jeden bonbónek. Loser! Směs ten, kdo se směje poslední. Já vím, co dělat. A co ti je telefon? To brzy pochopíte. Jen trochu zvětším svůj bonbónek. Wow! Nevěděla jsem, že je tohle možné. Stále mám jenom jeden bonbon, ale je tak velký. Skvělý. Páni, takový bonbon by se mi taky líbil. Jsi dobrá. Jo, a předávám štafetu. Vrni se na to. Mám taky skvělý plán. To budete koukat. Budu ty skytlesky chytat do pusy. Haha, nechytila. To nevadí. Jo, nevadí. Protože jsem vymyslel něco lepšího. Okamžitě toho nech. To jsou moje bonbony. Sníme sama.
Jakou barvou mám začít? Je jich tolik. Touhle? Nebo mám začít s touhle? Vím, co mám dělat. Co to sakra je? Zatím to nechápu, ale asi má něco za lubem. To je výherní loterie, která mi poradí, co mám dělat. Tak, co pak tam je? Máš tam oranžový bonbon, co to znamená? Jen jedno. Teď už vím, jakou barvu si mám vybrat. Potřebuju oranžové bonbony. Jak to chutná, jsou dobrý? Moc dobrý. Teď už je mi úplně jedno, v jakém pořadí je s ním. Tak já si asi taky zahraju. Páni, podívejte se, co je tady? Ty jo, vytáhl si šťastný balónek. Tak jsem sněl tak obrovské skytlostce. A konečně se můj sen splnil. To je super. Ty jo, podívejte, jim ještě spousta bonbonků. Jako kamarádky bychom se to měli rozdělit. To je skvělý nápad, nevadí mi to, dejte si. Díky moc. Takže naši hrdinové mají velmi zodpovědný úkol. Nakrmit dítě. A co chce? Chce hranolky. Nic složitého. Hned všechno udělám. Recept nám. Myslím, že musím nalít olej. Nalij ho tam víc, bude to tučnější a chutnější. Tak se určitě všechno hezky usmaží. Vysypu tam celé balení, protože hranolek není nikdy dost. Nučka, co to děláš? Ale ne, ona se spálí. Musím rychle hasit oheň. V receptech na YouTube nic takového nebylo. Málem schořela celá kuchyň a my všichni taky. Radši se uč u babičky. Teď babička ukáže, jak na to. Trochu snížíme teplotu a přidáme hranolky. No, tak je to dokonalé. Vidíš, stačí málo oleje. Teď to můžu dát na talíř. Dopadlo to skvěle. Tohle všechno je pro moji vnučku. A zbývá přidat lahodný kečup Heinz. Hranolky a kečup jsou perfektní kombinací. Moje vnučka si to zamiluje. To je moc kalorické. Já vám teďka ukážu, jak na to. Zbavujeme se přebytečného oleje. Poté hranolky zabalíme do kousku voňové slaninky a zatočíme do rolky. Navrch přidáme špetku bezlepkového džemu Duers. A ozdobíme snídkou rozmarínu. Mistrovské dílo kuchyně je hotové. Mně napadlo něco lepšího. Banánové marshmallow stroly jsou tak podobný hranolkám. A když jim přidám jahodový syrup, budou to jako hranolky s kečupem. Akorát sladké na chuť. Sakra má ráda sladké, takže si jí to bude líbit. Konečně všechno hotové. Malička už čeká na jídlo. Wow! Jako první zbudil jí pozornost babičiny hranolky. Klasické hranolky s kečupem. Evidentně jí chutnají. Jsem zvědavý, jaký bude chutnat gurmánský pokrm od šéfky. Ta použila neobvyklý recept. Ale nebyl moc oceněn. A zbývají hranolky od ségry. Vypadá to jako hranolky a kečup, ale je to... Ano, sladký marshmallow s jahodovou omáčkou. Namáčíš a jíš. Zbývá brat vítěze. A jsou to babičiny hranolky. Jo, babička je dobrá. Jejda. Co teďka bude chtít maličká? Wow, nechce sushi. Co to je? Nechápu to. Nevím, jak se dělají. Ukažte babičce, jak se to dělá. Nejprve musíte vyvařit rýži speciálním způsobem. A je to, dál to dělejte sama. Já to udělám, babička umí vařit rýži. Fuj, suši, až to mám mořská řasa. Ne, radši udělám si něco sladkého. Nebo sladkokyselého. Vezmu tyhle kyselé jazyčky a místo drzinku použiju šlehačku. Obalíme gumové oko a trochu medvídků Haribo. Jsou tak velké a barevné. Už jste někdy viděl takové suši? Teď si musíte vzít list nory a rozdělit ho na polovinu.
Je to celý suchý, láme se to. Jak se to udělala? Protože jsem profesionál, babička. Poté vše rozložím na podložku a udělám správnou formu. Pomocí podložky to zabalím a krájím na kousky. A je to. Klasické philadelphské sushi se zázvorem a wasabi je hotové. Dobrou chuť. Babička, ty vaše sushi neumí. Nedrží tvar. Bingo! Jasně, dám tu náplň do okurky. Bude to dobrý a zdravý. Ještě jsem si vzpomněla ten starý recept na předkrm. Dobrou chuť, malička. Ententíky. Začínáme těmito sushi očévky. Vypadají perfektně. A chutnají taky tak. To jsou velké barevné sushi. A moc dobré. Tak lahodné, že okamžitě vybírá jako vítěze. No a moje se ani neuchutnala. Hej babičko, zbuď se. Vnučka chce asi něco dobrého. Chce si dát na desert čokoládové smoothie. Tohle je můj oblíbený recept. Budu potřebovat pár kostek ledu. Do sklenice naliju hodně čokoládového syropu. A přidám mléčnou kávu ze Starbucksu až po okraj. A ručním mixerem dál vyšlám mléčnou pěnu. Co to děláš? Promiň, babi, seděla jsi moc blízko. Co je to za pytlík v obyčejných rukách? Instantní káva 3 v jednom? Ona to fakt chce dát své vnučce? Jo, ale vypadá to, že babička jí má ráda. A já pokračuju. Dále přidám šlehačku. Tenhle recept dělám často. Mimochodem, na sebe byste neměli zapomínat. Tak, navrch posypu drobky z Oreo sušenek. A jednu zapíchnu navrch. Tak, a takový koktejl by se měl pít brčkem. Hotovo. Budu dělat takovou kávu. Hrůza. Potřebujete čerstvá kávová zrna. Vše měřím na gramy. Zrníčka teďka rozdrtím na drobno. A pak uvařím kávu ve French pressu. Bude to perfektní, uvidíte. Tak zbývají nahoře ozdobit mléčnou pěnou. Já rozhodně nikoho nepocákám. A dekorace v podobě stěhové vločky je hotová. Perfektní. Minule se jí nelíbí tvé dekorace. Oh my! Je čas si zkoušet nápoje. Ruka sama sahá po krásné skleničce. Je to úžasný koktejl. A plus lahodné sušenky na vrchu. To je dobrota. Což se nedá říct o instantní kávě. Babička chtěla otravit svou vnučku? To se nedá pít. Ale káva od šéfa krásně voní. Na chuť ale není nic moc. Malička si vybírá tento krásný koktejl. Bravo, ségra, zase se vyhrála. Další úkol pro vás bude... wafličky. Co to je? A tenhle recept znám taky. Rozbiju vajíčka. Přidám tam cukr. Ještě víc. Takhle budou ještě lepší. A míchám. Jsem to nějaká unavená. To by stačilo. Teď tam můžu nasypat mouku. Hepčí! Oj, babičko, promiň. Zase jsem tě ušpinila. Více mouky, více waflí. Oj, tolik by asi být nemělo. Zbytek dám pryč. Tak se jí nic nepovede. Vnučce se určitě budou líbit moje wafle. Jsou podle starého receptu. Teď můžu najít těsto do waflovače. Já už mám taky skoro hotové. Budu mít dokonalé zlatové wafličky. Čím to krmíte svou malou? Jídlo musí být zdravé. Nepotřebuju cukr. Vezmu si okurku. Nastruhám jí. Přidám k ní vejce a uděláme okurkové těsto. Rychle to udělám s pomocí mixéru. To vypadá hrozně ošklivě. A smažím naše super zdravé wafle.
Každý to má taky, ne, že jo, kamarádi? Aha, to je vůně. Sám bych to všechno snědla. Zbývá jenom ozdobit šlahačkou, ale s nimi plody, jako to bylo na obrázku mé ségry. Hurá, povedlo se! Co to je? To je ono, to je to pravé. Navrch dáme a kousek másla. To je dobré, jak krásné. Oh my. Je na čase fličky vyndat. Zelená je barvou zdraví. A ještě chybí pěkné podání. Krásně hezky rozkrájím a navrch přidám další zeleň. Belísimo. Zase ona s tou svojí zdravou výživou. Tady je, snučko. Tyhle wafle plním přesně tak, jak jsem chtěla. Akorát, co je to tady v ní? Skořápka. Ségro, měla bys být opatrnější. A co je tohle zelené? Zase nějaká tráva? Ale stejně kousek ochutná. Jen malinký kousíček. Voní to docela hezky. Ale se je to chutná hrozně nechutně. A co čekat od těchto waflí? Páni, vypadá to, že malé moc chutnají. Až jí tečou sliny. Zde je vítěz. Hurá, ty jsou moje, babička vyhrá. No holky, dostali se nás do výzvy. První se podívám do sejfu já. To je super. Dostal jsem mléčný koktejl Snickers. Ale jak ho mám vypít? Děláš si srandu? Stačí zatáhnout za to víčko, víš? Proč to nenapadlo hnedka? Můžu to ochutnat? Jistě, že ne. Je to můj koktejl. Takže ho budu pít já. Ještě ke všemu je moc dobrý. To je mňamka. S nikým se dělit nebudu. Lakomče. Já ti teďka ukážu mňamku. Když je ten koktejl tak dobrý, tak ať ho máš pod svém obličeji. Co jsi to udělala? Už nic není. Což znamená, že teďka nemám co pít. To není fér. Takže se teďka podívám do trezoru já. Ryba. Proč nedostane koktejl a já rybu? To je tak nechutný a smradlavý. Fuj. Drž od nás dál. Honem místně, než zasmradí celou místnost. Když se budu zvracet, tak je to vaše vina. A to je nechutný. Ne, nemůžu jíst celou. Ale musíš. Dobrá. Wow. Já se teďka z toho pohodu pozvracím. To je takový hnus. Proč se mi donutili to jíst? Fuj. Sunejte ze mě tu hrůzu. Proč se směješ? Radši si pospíš a otevři si svůj trezor. Souhlasím, je nejvyšší čas. To je vše. Jen jeden bonbonský tos. Tak to musí být opravdu dobrý. Ne, obyčejný bonbon. Divný. Ty jo. Co se to s tebou děje? Holky, myslím, že mám skytlosničky. Už od dětství jsem je chtěla dostat. Super. Teď mám na sobě nekonečné množství sladkostí. Můžu si vzít taky? Jasně. Mňam. Kate, nechceš taky? Ne, to už na mě moc. Šílený. To je opravdu jediná skvělá nemoc. Kate, proč to neuchutnáš? Fuj, nechci, to je nechutný. V tomhle kole se první do sejfu podívám já. Tyjo, to je štígro. Nikdy jsem neměla tolik popitů najednou. A ještě neobvyklých popitů. Jsou z želé. Viděli jste už takové někdy? Ne. Chutnají ti vůbec? No jasně, že jo. Jsou prostě báječné. Chci je rychle sníst všechny najednou? To je fakt láhodné. Jo, moc bych se ho dala. Myslím, že by Kate nevadilo, kdybychom si alespoň ukousli z jejího zbylého popitu. Jo, myslím, že nebude proti. Tak to teda jsem proti. Ne. Ať vás ani nenapadne šát na moji dobrůdku. Dobrá, co mě asi čeká? Kéž bych to ani nevěděla. Červů se bojím víc než čokoliv jiného na světě. Proč jsem tak potrestaná? To snad ne. Ty? A proč jsem takhle potrestaná já?
Sundej ze mě tu hrůzu, prosím. Jasně, mám jeden skvělý nápad. Malý vysač zachrání Kate. Sláva bohu. Ach ne, jednoho se nevysála. Kde? Který? Toho pod nosem. Jejda, jednoho jsem přehledla, ale to nevadí. Kate, pusť ten vysavač, nelíbej ho. No, moje práce je hotová, to jsem ale šikulka. Tyjo. Kate, kdyby si viděla svoji pusu, vypadáš jako žába. A smát se problémům jiných lidí není hezké. Za to budeš muset ty červy dojíst. Co jsi to udělala? To je strašný hnus. Dejte se mě pryč. Hlavně se podívej, co na tebe čeká v tom trezoru. Uvidím, co to bude. Páni, je tu nějaký lektvar. Doufám, že díky němu se stanu tu nejkrásnější dívkou na světě. To je zvláštní pocit. Co se to se mnou děje? Prosím, pomozte mi. Já jsem tak maličká. Vytáhni mě nahoru, prosím. To je Roztomila. Tak se mi ji chce pohladit. Tyjo, wow. Teď jsem ta nejmenší holka na světě. A má to i své výhody. Teďka je pro mě Katin popit obyčejnou trampolínou. To je tak Roztomilá, chci si ji pohladit. To bolí. Podívej, co jsem mi udělal s prstem. Měla by se za to zaplatit. Kate, ty chceš taky vidět, jak má holčička boje s červem, že jo? Myslím, že to bude hodně velká sranda. Jo, do toho, Julčo, do toho, to dáš. Doufám, že to zvládne. Tu máš, na. Jo, takhle se na něj musí, tu máš. Jo. Julčo se vyhrála, super. Gratulujeme, to bylo neskutečně cool. Holky, to vše díky vám. Co mě čeká tentokrát? Ale ne. Syrové maso rozhodně nejím. Holky, mi líto, ale tohle už je moc. Tady máš talíř a dobrou chuť. Vy jste tak zlí. To není maso, je to skutečná guma. Nemůžu se do něj nic zakousnout. No, už toho mám dost, to stačí. Nůž a vidlička by ti mohly pomoct. Tak se hezky najes. Oj, myslím, že to jsem trochu přehnala. Teď můžu dokonce sníst i talíř. No dobrá. Lidi nevymysleli grilování masa pro nic za nic. Je nemožné ho jíst syrovým. I z jednoho sousta se mi dělá špatně. Už nemůžu. Julčo, koukni se do svýho sejfu. Kouknem se. A na mě tu čekala tahle pěkná kouzelná hůlka. Jaká kouzla asi umí, to by mě zajímalo. Jak to mohu zjistit? Stačí s ní něco točit. Myslím, že už to chápu. Ty jsi mám popálila. Podívej, co jsi udělala. Nestojí se zapálení cizích věcí? To ne, já za to můžu ta hůlka. Oj. Dokonce i mě klidně zmrzačí. Polož mi radši na stůl, jo? Než se to všichni spálíme. OK, tak teď ty. To je jasný. Nemůžu se dočkat, až uvidím, co mám. A je tam mňamka. Dej i nám ochutnat, prosím. Ruce pryč. Mám jenom jeden belík. Zmrzliny není moc, takže je moje. Taková lžíce země nestačí. Potřebuji si vzít něco většího. No, to je hned jiná. Není nic lepšího než zmrzlina z horkého letního dne. Dej nám aspoň líznout, jen jednou. Ne, vraťte si jazyk do pusy. Lakomče. Kej, co se ti stalo? Jsi nějaká stuhlá? No dobrá, já vím, jak ji zachránit před totálním zamrznutím. Hůlka mi pomůže. Holky, díky moc. Bez vás bych rozmrzela celý den.
A takhle jenom hořím. Stop! Tak to je skvělá možnost si ogřovat masíčko. Místo syrového si dám vynikající steak. Zrovna jsem dostal docela hlad. Kate, tvoje hořící vlasy mě zachránily, díky. Mňam. Udělal jsem opravdu výborné maso. Díky, Kate. Je čas zjistit, co mě čeká tentokrát. Jo, to je ono. Nutellu miluje každý a já nejsem výjimkou. Hej, podívej, co jsi udělala. Žádný problém, hned to napravím. To bolí. Neházej tady s tím. Už to nebudu dělat, neboj. Od teďka, až budu jíst, jsem tuhle lahodnou nutelku. Julčo, a ty o ní nemusíš ani snít. Já jsem jí chtěla ochutnat. Jak jsou všichni hladoví. Ale vlastně jsem taky měla kapku. Mňam. Holky, mám problém. Moje ruka uvízla ve sklenici. Pomozte mi ji dostat ven, prosím. Co pro kamarádku neuděláš? I když jsem s hladovou. No tak dělej, sundej se. Už zbývá jen trochu. Konečně. Ve sklenici zbylo trochu nutelly. A je pro nás. Moc díky za pomoc. Myslela jsem si, že budu muset žít se sklenicí na ruce. A tady mi ještě zůstalo. Kate, podívej se do sejfu. Nevoní to moc hezky. Ale ne. Je tu kus odporného strašně smradlavého sýra. Holky, tak tohle nad moje síly. Myslím, že ti s Ulčou pomůžeme. Rozhodně. Pomůžeme ti ho nacpat do pusy. Oj ne, mě je špatně. Holky, to bylo prostě nechutný. Mám se pozvracela. Fuj. Julčo, co tam máš ty? To by mě taky moc zajímalo. Wow, konečně budeme volné.